Tak, tady na kameni. Tady na... Už tam není. Je tam, tamhle. Je tamhle. Vidíš ho? Já, to je opět celé. Tady dole. Tady, tady vidíš? No ten ho má. Tady, Leo, tady na tom kameni. Na tom kameni, tady. Tady. Na kameni. Nekřičte. Jo, tady, no jo, tak já jsem tu vás. Ty ten ho má. Hezký. Jak se jmenuje? Ty na tam máš. Jo. To je hrůza. Já ho nafilmuju, vydržíme. To zase musíme ve všichni. Jak se jmenuje? Dama.